Zdravím lidé, bubu, já vás jsem vám nového videa. V dnešním videu budeme prodávat to nejdražší a nejlepší oblečení v celém Robloxu a vy to budete součástí. Každopádně, když přednedějte like a odrstaníčkem, no a samozřejmě pojďme rovnou na to. Tohle je teda ono, tohle je naše bitevní pole, tohle je všechno, co máme a jako první uděláme cestu za 0 dolarů, bum, a to je teda všechno, jo. A jo, tady stoka budeme potřebovat určitě. Tak jo, vítej tady, jak se tady cítíš první den práci, OK, poličku za 12 dolarů to rozhodně koupíme. Už si tady dokupuje něco, o můj bože, co tady děláš? A už jde nakoupit, kolik to stojí, kolik vydáme za tady 100 peněz, pojď, tu mám 1000 dolarů. Ona odešla? 160 dolarů mi nechá ten, co to bylo za bohatou ženskou, přijďte ještě prosím znova, ženo. Okna, do tady z těch krásných těch, bum, zdí, okna, super, nějaký stojan, fajn, aha. Loutky z oblečení, to určitě taky potřebujeme, že ano, to je dost loutek za pár to. Jo, aby chtěl zloděje, kdyby nám někdo chtěl zkrást, tak tady z toho určitě potřebujeme. Okay, a co tady jsem, pan? Nakupuje, kolik mi dáš díčko? Dostala žena předtím dala 160 dolarů díčko. Nechceš dát aspoň korunu? Tak fajn. Nech si díško, kup si mikiny. O, 580 dolarů, díško, co? Kámo, ty bo, já tě miluju, můžu jít s tebou, prosím, domů, nechceš být moje mamka? Nechceš být moje mamka? Můžeme, má krásně oblečení Robloxový, jo, tak jo. Nějaký ty, super, ohrádky, jo, takhle, tohle se nejsou ohrádky přímo. Zeď, OK, no, jako, to by to zeď, je to tady takový otevřený. Mimochodem, líbí se mi, že i přesto, že to tady je v dezolátním stavu, tak stejně sem chodí zákazníci a klienti. Stěna, bum, tak jo, kolik máme vyděláno? Hej, kde nějaký zákazník? Hoši, snažte se trochu, přidajte nějaký zákazníky. Dobrý den, o, to je ta bohatá. Paní, krásný den dneska, máme trošku dražší kousky, jako furt tady jsou jenom trička, já nevím, proč si už třetí den přišla koupit tričko, dostala ji tady vidím po třetí. O, 760 dolarů, počkej, a to je od koho? To je od vás? 760 dolarů mi nechala, jako dýško, ona už to koupila za nějakých 60 dolarů a odchází a dýško nebylo nalezeno, dýško nedala. Okamžitě všem jednotkám, žebrák alert, jinak mimochodem pojďme udělat asi další zeď, abych si teda nejradši koupil zeď, ale to nemůžu, já musím dělat postupně. Rostliny za 400, to je zbytečný, kámo. O, dostal jsem 1000 dolarů dýško, od koho, prosím pěkně, kdo byl ten úžasný pan, a kde se tady nakupuje ještě, může mi někdo říct, kde přesně dostal ty dýška, to je jako, prostě kolem jdoucí mi to dá, nebo tady jsem týpek, tady týpek rozhodně dýško nedal, jo, žebrák, tady poličku další, nebo respektive další takhle, proč tady máme dvakrát trička, nemůžeme prodat třeba kaloty jednou, něco taky, to už vypadá líp, zrcadla bohužel na to nemám peníze, takže mrzí mě to, když má někdo přišel na nákup, zdravím námořníku, co si dneska koupíte, kam jde, co jde kupovat, kamo, neříkej mi, že se rozhodujeme mezi tričkama a tričkama a dostal ty trička jsou stejný. Oh, fontána za 550, ta určitě mi přidá minimálně plus 40 kešmrnců. Dobrá, nakoupíme si teda dekorace, OK, to je drahé. Zrcadla, ty se budou hodit, protože každý se chce podívat do zrcadla, i když tady to ta úplně, nevím, jestli zrcadlo, kámo, to je nějaký falešný, protože to nefunguje, ale nevadí, samozřejmě. V tomhle obchodě naprosto nic podle mě nefunguje, takže jakoby, jo, takže tak. Hele, já to zkusím tak pro ten mím, ale mám takový pocit, že tohle to úplně nefunguje, ale zkusím to. Tak, koupil jsem to tady z toho, a počkat, dostáváme něco? Ne, nedostávám. 4660 dýško, co to bylo za... Kamo, týpek si dostal, za to mohl koupit auto, ale prostě koupil si oblečení za 50 dolarů a jo. Skvělý nápad, geniální. Mimochodem, tady koupíme poslední zeď, bum. Skvělý, už máme finální takhle produkt. Takže tady je finální obchod, zatím ta chybí hodně věcí ještě, ale to se zvládne, nebojte, to se zvládne. Dekorace za 600, to je nádhera, mnohem hezčí. No tohle dodává tomu obchodu šmrnc. Za 1500 další tady ty krásné poličky a tam budou další trička. Jo, to rozhodně stálo za to. Stůl tady koupíme, dekorace, ty vole, krása. Hej, reálně to začíná být jako luxusní podnik. Ty vole, co jsi to koupil? Růžový tričko pro takového drsňáka, jo, kámo. Jak myslíš, jako, proč ne? Tady jsem obchodě akci naprosto celý dělat dokupy, takže se nejdřív pojďme podívat ven na konkurenci, ať víme, s čím pracujeme. No super, děkuji za tady stůl, mimochodem, co je tohle? Aha, to je dostala jenom plac. OK, ten nebudu vylepšovat, ten mi za to nestojí. Mimochodem, hoši, vy jste dostala spavnujete jako NPCčka. Ještě taky, že jste NPCčka, že já to chápu. Ale chápeme se, že jo. Aha, už chápu, proč jsou ty peníze každou vteřinu. Už to chápu. Neříkám nic. Dobrá, koupíme si desku 1. 311, tady koupíme plagát, to by dodá taky něco. Tady dáme stojan, krásný stojany, loutky, boom, couch, vybereme 8000. Ty brdio, jak tohle je super, kámo, tohle vypadá reálně parádně. Dobrá, tak potřebujeme tím pádem tady dodělat cestu dřevěnou za 3000. Máme dost peněz, takže tohle nebude problém. OK, boty budeme prodávat, od teďka i boty. OK, tohle to jsou, OK, taky ta figuríny, paráda. Changing room, boom, za 5000, kabinky. Ještě můžeme koupit samozřejmě nějaké vybavení, boom. OK, tam jsou židličky a zrcátka, nebo zrcátka.
prasadla. Další boty, stojany s botama, tak ukáž. A ještě si můžu koupit, tady na zdi můžou být takový další krásný poličky a do k tomu boty za 15, ok. Našetřil jsem tady krásných 12,5 milionů, vezmeme je a jdeme za to vylepšit náš obchod do úplných šíleností. Nejdřív teda pojem dolů a vezmu to tady celý pomalu, ale jistě. Dole nám něco chybí nebo ne? Tady pozor, trička za 55, to je důležitý. Jo, díky tomu máme 31 693. Tak jo, co máme? Tady máme všechno hotový v místnosti pro pracovníky nebo zaměstnance. Takže tady si to musíme koupit definitivně, to jsou sklady, další sklady, ještě něco? To je všechno, ne, ještě tady, ok, a ještě žebříky, jasně. Tak to máme tady všechno tady, máme stále 16 milionů 800 tisíc, takže pojďme, půjdeme tudyma a tady na silnici nám zbývá ještě nějaký věc udělat. Dostali jsme dýškovým chodem 641 tisíc. Hranice, boom, nebo nějaký ohraničení, super. Značka za 50 tisíc, a je tady teda, kde je ta značka? Počkej, kde je tato? 50 tisíc a tato. Ok, to byla špatná měsíce, ale nevadí. Je na čase jít nahoru a dodělat nahoře všechno, co máme. Tak jo, protože první patro je tady celý hotový, včetně spodku, takže jdeme nahoru. A tady nic nebude, tady jako nic nebude, jo. To je divný, tady bych čekal, že se na něco bude, ale fajn, proč ne? Pojďme nahoru, vyzvedeme si další 3 miliony, co máme, super. A jdeme na to teďkon, pomalu, ale jistě. Tak, něco se sportem, nějaký trička, fajn. Boty na sport, předpokládám, dekorace. Ok, sportovní oblečení nějaký, ne, to jsou, aha, to je takhle věšák s těma. Ok, věšák s tričkama, super. Další věšák s, no, to jsou další trička tentokrát. Palety, fajn. Ok, tohle ani nevím, co bylo, jo, tohle byly ta jistý krásný postavičky tady, super. To je bazének s kuličkama, to znám, taky ten dětský, jo, to vypadá s těmi mimochodem, super, to by paráda. Tak, ok, cesta za 234 tisíc, fajn. Nějaký ohraničení, zase nějaké lety. Jo, ještě struktury, boom, ok, super, dekorace další, super, ok, to je hezký. Tak jo, struktury tady budou další asi nějaký, super, ještě, tady se bude tam platit i, dekorace, zábradlí, ok. Ok, tady na čepice, ok, fajn. Tady jste na další, jakoby, polička na čepice, na stojan na čepice, stojany s oblečením, ok, další kasa, dobrá, další čepice, dekorace, brejle dokonce, ok, kabinky, to chápu, vybavení, oblečení, zase nějaký palety dřevěný, boom. Ok, oblečení za 438 tisíc, dekorace, brýle, šup, za 442 tisíc, šup. Ok, nevím, jestli tam další peníze. Rostliny a další rostliny, to je super investice, že ano, jo, skvělý, paráda. Tady jo, tady ještě máme dokoupený něco, tak pojďme, jo, super. Dekorace na zeď, super. Dřevěné další typ, ok, dekorace, střešní zóna, super, ještě můžu na střechu, jo, tak jo. Cesta za 500 tisíc, ok, ok. Nějaký zábradlí, fajn, nebo zábradlí, já nevím, jak se tady co mu říká, schválně kdo ví, tak napište do komentářů. Další takovýhle zábradlíčko, jo, tady mám i to, výběr peněz, super, tak to je super, tady mám 2 miliony, tak si vezmem. Ostrov, fontána, to nechci, dekorace, lavičky, tady bude ta nějaká zeleň, předpokládám, aha, to není zeleň, jenom zelená, kytky, a tak to bude zeleň. Lanterny, stromy, ty budou snad tady, jo, stromy tady budou, drinky na stání, ok, super drinky, další lavičky, ok, počkej, to byly lavička, to nejsou lavičky, to nebyly lavičky na 100%, momentálně tady máme nejvíc peněz na serveru, což je super, ok, tak jo, další výběr, boom, 2 miliony máme, já mám pocit, že už se blížíme k finish, doufám, jako, kámo, udělali jsme střechu, podzemí, druhý patro, co víc udělat, ještě parkoviště jsme udělali, tak snad další počítač, jo, proč ne, můj bože, ještě, tady se to furt rozrůstá, víc a víc věcí, furt, tak koupíme za 1 500 000, dobrá, zase ještě nějaké peníze, tak jo, tak koupíme billboard, jdeme si vybrat poslední peníze, s tím už snad všechno budeme mít, bum, bum, to by mělo stačit, tak máme 5 milionů 100 tisíc, jestli tohle nebude stačit, tak už fakt budu mít nervy, tak jo, tady taky nejpáš, že by tady něco bylo, ví někdo, co mi chybí, tamhle jenom to, na výběr, ok, aha, dekorace, otázka na život a na smrt, můžeme dát rebirth, právě jsme dohráli celou tuhle hru. Teď, když dám rebirth, tak nemám doslova vůbec nic. A já vám děkuji za sdílení. Pokud se to děláš sem, můžete dát like odběr a vidíme se zase příště u dalšího videa. A to je zítra ve 13:00. Zatím čau.